Peťa má myslím celý den dovolenou, takže tam je to jedno, takže můžeme někam slíst a můžeme už načít bečku. Já to se domluvíme po závodě, někdy vidím se. To je většinou ta hodnice s Bratislou, takže já bych teoreticky mohl prýs ofen, tak to by bylo ve finále úplně nejlepší. Tam se mlátí auta v pitu? Ne, to není možný. Ty mi to hodí poseka. Jo, tak to jde do prdele, bo. A někdo vrazil do toho mýho, teda toho ofého. Uspořádaj si Carlos, vypítaj si od Karla nastavenie. Ale, ček, já to mám, musím od něho přes Marfa. No ne, alebo od něho přes Marfa. Karlo, ty... Nikdy nesekol ještě. Ty, já mám nastavení furt stejný, já nevím, proč to dělá. Ofe ho prostě nezvládá. Hej, ale Karlo hned ne? Dva na jednou, pičo. Já se tam podívám sláně, už mi, že mě to seklo na startu, tak já se pak podívám, jestli se to aspoň dohraje. Ale bacha, k Jimmy mu to má blíž? Karel, máš tý rok divákov? No. Jako dobré, keď sa nepočítam, tak krok. Tyro. No, tak jako bacha na to, já mám i pravidelní diváky. Jejvole. Vydělám si 20 měsíčně. Ty seš optimista. Karle, buď v prvé, já bych se něco viděl. Jo, jasně, tak, že tak všichni zůstaňte za mnou, jo? Rozrasta je jedna, ať má opět svůj poukaz. Neberi mi auto. To jsou fotky z tlačovky, tak moje auto je mimo trať. To byl záměr, Ofe. Jsem tě tam viděl tak jako pěkně mimo trať, tak jsem si řekl, že to tam prostě musí být. Ty předjíždíš mimo trať. Ty jsi má v nahé. Si řekneme po závodě, Barry, já nevím jak ty, ale já když předjíždím, tak většinou nestojím. To má tě zavrzuju, preboha. Hrozně, Vest? To auto stojí. Jo, to auto tam stojí na té trávě, nebo minimálně jede hodně pomalu. Ofe, víš co to je? Real Racing, Suzuka Vest. To už nepamatuji. To je ta, jako by ta zadní část bez těch... No, a už vidím, že? Ta je výbor, jako, tahle se nikdy nejezdila, tak jsem schválně dal. To jsme... Jeli na GP2, nebo v Niponech. No, tak Niponech. Jo, já jsem vám tam dal. Mně se líbila. A teď se mi taky líbí. Mám je dopředu nebo dozadu? Asi dozadu. Takhle jeď do prdele. Ty vole, já nevím, co mám to, nevím, co mám to. Naštěstí jo, jo. Tak hodně štěstí. Tak zdar, no. Víte, máš start, tak pojistě asi, jasně. Už. Ty vole, neumím startovat. Jo. Mám semafor v gidu, mám na něm jedno světlo. Jo. A když tam skočilo červí, tak jsem chtěl odjet. Podle Denny zvěřený, já nevím, měl lepší. Ale Dennis asi semafor v gidu nemá, to mu se nějak nechtělo odjet. Hele, to bůra. To brzo. Ty vole, teďka jsem dal Zedendovi strašnou výhodu. To já jsem se lekl, že mám kvalifikační gumy. Já jsem se musel rychle podívat. Kam jdeš? Ale to Jimmy neřvi. Jsem prokoučoval mírně. A tak nebude dost do prdele. Jo, to ne, jasně. Ložka taky dobrá. Se nebudeš nudit. Postup. No jo, feedback mě to je jedno. Wow. Už zase. Mně se líbilo, jak to napsal to, jak to napsal Speedo v tiskovce. Zdenda si za mnou dělal skol šestiúhelníky. Nějakej Marfo byl prej mimo trať. Prdelka ustřelila. To je blbý taková ustřelující prdelka. Oh! A Dennis s tím třísknul o zeď. To je profil, tentokrát jsem to nezdělal.
Vole, Marfo, kam ses to nasral? kde jsi tam našel to místo? Sám se vyšel v kutlači jary, ne? Byla tam skulinka. Aha. Já mám jenom prstíček. To víš, já vozím teda ty Renaulty, vidíš piču všade, skulinka všade. No, jedna pořádná je přede mnou teďka. Tak to znáš, urobím si pitlík. Tady bychom kvůli Marfovi udělali Clio Cup, nebo nějaké. Clio nevozím. No, ale Clio mají tu největší píču na kapotě. No, to je možné, no. Proto jich asi nevozíme. To je nějaké Megany. Kadžáry. Tyhle, jak toto vytočí, ten pído nechápe. Ty nic moc? To čaky. Čo, Marfo? Ahoj, já jsem ťa počkal, řekl, že... Jseš hodnej. Ty vole. A víš o tom, že já se s tebou kamarádit nechci? To mi jasné, nikdo. Já jsem s tím jako zmierený, víš. Tak to je fajn. Tak ne. Nevadí, já to napravím. Dám undercut cez boxy. Tak na to si počkám. Hlavně, abys nekatoval schody jako Matěj. Co to budeme pokračování? No? Tak navíc jsou jiné pravidla ohledom katov jako na sim race. A kdo si tam zaparkoval do šutru? Právě proto by se tam rok mohl víc odvázat. Ty vole, já se sebou podívám, jestli nemám jako málo paliva nebo kvalifikační gumy nebo... Ale jako já taky divím, že mě Speedo neulíždí jako a proto jsou i překvapený, že ještě ty se ku mně přiblížuješ jako... Beri jeď, beri jeď. A Fetr šutu. Beri, vytlač ho ven. S tím nebude problém. Vytlač ho ven? Beri, vytlačil jsi už těch hoven? Ty vole, tady mám před sebou takový hovna. Ty, a vy jsme provokovali z Dendu a šlápl na plyn. No jo, no. To nebavil poslouchat. Kurva. Pastor zase mimo tráť. Jimmy, kurva Jimmy, ty debil. Mě rozbil auto? Hej. Absolutně mám šajnu, co se to tu děje. Co chceš? Ložka. No. Ložka mi je jedno, ale auto. Hele, Matěj! Já netuším. Taky ne. Ale jako trošku mě to chce zabít, ten volant. Ale jak ustřelil mi to krásně, ne? To jo, tak to ti neustřelilo, ty jsi vzal obuchům, čo? Já vím. A to, na něm to ustřelilo. No, ne, no to neustřelilo, na něm tě to prostě poslalo do piče. Ty, jako, že kurevsky dopíšte. Já jsem se rozjebal. Já jsem se nerozjebal, ty jsi mě jenom trefil a hodil hodiny a otočilo mě to zpátky. Ty vole, to není fér. Tak pro tě tlačí. Jak není fér, vole, no, opa, ty vyvrtáš a není to fér? Kdo do mě narazil? Já jsem byl dobře. Ne, to je proto z Neberio, proč do mě narazil. Ale ne, to promiň, Jimmy, já jsem měl mimo trač, vole. Žlutá vlajka. Ale já nevím, co se stalo, ale je to tvoje vina. A jo? No, však, ano, je to moje vina, žlutá vlajka, které jsi probil. Dej si protest, vole. Ano, já si dám protest. Tak dělej. Dva. Dělej. První, že jsi jel mimo tráť a druhý, že jsi trojil. Víče, vole, jak jsi tam udělal tu plošku, jo, my, vole. No tak to jede úplně jako kokot.
Promiň, Relume, já jsem ti to tam nechtěl poslat a ono to najednou brzdilo. Ty vole, tady hromada prachu a Matěj lítající ze strany na stranu. Ne, pohodě, já jsem akorát za ním šlapl na brzdu a mě se splašilo auto. Jsem musel povolit a poslal jsem to. Předěl jsem Relume asi obě zatáčky, dřív jsem chtěl. Ještě jazdím onboard, tak... Se mě díváš do strany. Tak nevidím. Já jsem to viděl. Relume, no, tak těma tam cítil, neviděl, ale jako nevšímám ti to tak. Porci, ale vy tomu dáváte seci, jako... Já už jsem vyšel na trávu, nemohu. Ale myslím, že aspoň to není tak sterilní, jak ta RF1. Kedy už potrafíš speeda konečně? Ty vole, já nevím, já už letím zase. Hele, Ofe, já ti to řeknu asi tak, asi v době, kdy nebudu jezdit v půlu, když jsem musel trénovat Endu, vole, no. A víš co, mě Endu vždycky vychází, vole, na to. Na RF2 pomalu. Tak vládí mluva, to umí jenom žumpa. Není nad to být pořádná žumpa. Ale Karel udělal to stejný co já, a teraz do ten druhý obrný. To temnější. Taký kolo ten snad dát dostal. Ne. Jo, pojď. Beri je v hajzlu, já to slyšel. Podle času ani ne. Ne? To je škoda. Za prvním sektorem. Nebudeme o tom říkat, že jsem to ťuknul, jo? Ale. Ofe, prej ti nebudem říkat, že to bere ťuknul. Já jsem to počul. On ti rozbil auto, ty vole, no. Píčo, ale neříkejte to Ofemu, jo? To je prostě zákrutu a že trest zakat. Já si myslím, že Berryho píčo kurva taky neznamená, že to bylo zrovna jako dobré kvěst. To čo je? No nekatli, Marfo! To máš z toho, že netrénuješ. Ten já jsem brzdil a prostě jsem narazil do ničeho. What? Ale zastavilo to, no? Keby si trénoval, tak by si o tom nevěděl. Ale pozor, já jsem trénoval a nevím o tom. Trénovat je limity. No, limity jsem většinou, když trénuješ, tak chybuješ. Ach jo. Sorry, borci, ale opravdu nemám čas projíždět 8 tratí, ale mimo trátě si tam náhodou někde jdeš, veď. Kdyby si tě to zkusil. Ty vole, pastor mi dneska bude tahat, vole. Za 5 tika. Ani žádný nemáš. Kejby. Hele. Já si myslím, že 7. prosince budu mít takový důkaz, že ten pitlík asi mít budu. 7. prosince? Teď jsem drahu. Ofe, už by ses měl naučit ty měsíce. Ber to tak, že my ti rozumíme, ty bys nám mohl taky. Jo, přesně tak. Aspoň tu moravštinu se naučíš. Ty bylo to ještě 19 minut dokonce. Hej, ale duben, květen, červen, červenec už volbám. A co je to za měsíce? 4,5,7. Ty jo. Jo, je to? No, ty mě překvapuješ. Už jen třetinu. No, tak ještě ty zbývající dvě třetiny. Teď to bude mi to nejhorší, vole, srpen, září, říjen, to prostě... Už ho vidím, jak říká září, říjen. No. Nebo březen. Jo, březen. To se naučí. Píše jsem s Tofem go a stále píše, že mám jistou pitu, to co je za blbost? Marfo, ty bys si asi s Kišem mohl podat ruky ohledem s Tofem go. Ale však jsem přijal tam bol. Tak je off topic, Matěj. Ten... To je s Bailey, ten druhej. S Bailey? No, Bailey. Ten, co vyhráli ten závod. Dostali 40 teří stop and go tím, že jeli. Narazili. No, hadži zase to otočí, no dobře, no dík. Na room 2, 1, to sám.
teďka jako myslíš parky na DHR kočí. Ha, tak parky no, asi jo, no. No, Bailey tam psal, no. Ofe, přečti to, co psal Morb. A jel. A najednou prostě narazil do Versu, dostal smík a poslal to ven z trati. Do takové, jak je ta šikana taková, ta vnitřní, tak ta pravá na výjezd na oval, jako kdyby, jo. No. A poslal tam, jako kdyby, při půlku auta ven a aj zadek, tak dostal. 10 vteřin, stop and go, za to, že je venku. Pak jak tam pobyl deal a ten zadkem se trošičku vrátil, tak dostal druhých 10 vteřin. A on se potom vrátil, že tam stál, vrátil se na trať a vrátil se na oval, že to katl jakoby na druhou stranu. A dostal dalších 10 a 10. Jo, byl za mnou Matěj a už za mnou není. Já mám problém s tím obrubníkom, Karu, já mám spálený. Ale, hebe, už jsem byl druhý krát v boxoch a stále mi to tam postalo. A tak, ty to unichá, tak pastor už je přede mnou. Marfo, a jsi si jistý, že si odbýváš správnou penalizaci? Jakože už tady byli taky takový borci, co pětkrát zajeli na stop and go a pak jim to dalo DQ, že si neod to, neod tento průjezd. Přitom to píše v tom monitoru, pit monitor na pravo dolů, no. A jaké máš tresty. Jak šťuka. To jsem já. Hej, ano? Volal jsem Ovica do Brna, víš, proč on nepríde? Protože rodí. Ne, musí strážit psa. Hovno, tak ať budeme sebou. Ale upe- či nejlepší mu upečem. To je nějaký jiu-jitsu, či co to je? To by si tě dolazí. Či nejlepší mu dáme na pekať. Na ten stanu v grill? Penalty, one, 10 seconds to pendo. Peťa Varmuška to bude umět urobit. Jimmy. Keď to bude prenosit, tak Jimmy to tam okomentuje na Karlovom tomto. Šmarda! Se tady točí jak kokot. Je zdechl motor, ano. Nastavený na štartování? Ale ne, já to mám jiná kolej, ano. Ale já se zatím nebudu říkat, co nemám. Spojku. Víš, co nemám na útě? Vůbec nic. Co se otáčí první desítka? Já nevím, já si to nepamatuju. Upravit. Já nemám kolo. Tak podle toho všechno jsem dosáhl, že vráš 3? Dobré, no. Gumu nemám, no. Ale tak vždycky se otáčela první desítka, tak dejme tomu, že první desítka. Ale tak otoč klidně celý závod, jo. To je fakt. Tyhle Jimmy, proč to ručíš? Ale myslíš, že mě vydržujou to? Kvalifikační gumy 15 minut? Ne. Protože s tvým stylem, probrzíš každou druhou zatáčku. A to je tak 30%. Tak co Matěj, zase záhadně zmizíš? Karle. Co je? Dám link, tak jakože bude to fajn, či nějak to zavolky? Bude to fajn. Ty vole, zase ten posraný obrat. Zmizel! Teraz jsem od Karla nestratil, iba 1,5, no teraz už 2. Hovno, já mám tak hlubý box, že já jsem přijel tu čáru. Já jsem to říkal. Karle, že jsem ti to říkal? Jo. Takže si dáš ještě jedno kolo bez gumy? Aha. Uh-huh. A to je dobře, že on to jede. Ježiši. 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 Bože, amatéři. To jo, taťko. Marfo! Vole, jako, když si vezmu, že jdem před... No to je ožraté, má nějaké točáky, rád před takovýma 8 minutama jsem za tým zdenidou byl tak nějak zhruba ve stejný vzdálenosti. No neměl jsem kolo. Matěj, ty už to radši projíždíš opatrně, co? Mhm, tak už mám gumy hodně načaté po těch šmíkoch. To se nedivím. Že jsem vás nakazil plovkami, ale kurevsky.
Jo, Karu, ale tě by to teda stěž skoro letěl. Ne, nebo, ne, já to mám pod kontrolou chvílema. Takže máš iba špíro. Marfo, neudělej nějakou Marfovinu hlavně. Pro diváka, akcie, drifting. Kdybys měl někoho sundat, tak sundej toho nalevo, jo? toho poradí, sundej. Za mnou, čo je. Říkal z druhýho v pořadí? Je to prehnané. Jako v konečném důsledku my jsme na tom získavali, hej, ale... Pozri, čo robí on s tým hackmenom, hej, vďaka tomu, že tam tiež sa gumy menili 40 sekúnd, ako získavali na nás. No, ale ja si myslím, že to je v poriadku. A zase mu to dělá strategie. Ja si myslím, že bys tam měl mít svojho mechanika. Jako takovou minihru, jako přijdeš do boxu, vole, musíš řešit nějaký třeba... Matematický úkol. Kolik je 5x86 na druhou? To si myslím, že bychom gumy nemenili už asi nikdy, radšej. A je to tady, Marfovina! A nebudem hajzel Karol, teda se nebudem. Ovo nefůj za mnou, vole, to točilo samo! No, to máš toho, že nerespektuješ modrou. To je on, Marek, však, já jsem se opravdu být na tom vnútri a ostal potom na vnútri. Možná zbíral další penalizaci, víš, jako Karla. Ale nevydalo, no. Ale i tak mě nepřijde. Čím je těžká konkurence, víš, aby Marko pojazdil. Vole, ještě večerku bych mohl dát. Jenom 53, kteří se jdem, no. Bez kolesa, hej. Já nevím, ne, já už mám kolo. Večerka je teď přede mnou. Nějak to trase. Tam je koleso nějaké prdeli. Já se odlapu odmítla. To je chvíli. Ne! A možná i od furha nějaká? On zase zmizel. Neznámo kam. On napíklo napravu. Ty vole, já taky. Ne, protože on začal couvat ten kuto. Necouval jsem. Něco se nepohol. No, tak já jedu po pravé straně a nejenom měl to vyjet před rypák. Jimmy to mi někoho připomíná. Na Baturstu. A však jdi dobrý. A já jsem to projel, já jsem na něho nenarazil. Aký máme trezeně respektování za tu flag? Já jsem nic neskusil, to je klidně, já jsem ho netrefil. Akorát jak jsem musel cuknout, tak jsem šel trošičku ven z tratě a... Takže ještě předjíždí mimo tráť? Lízl jsem zítku trošku. A to teď Maršalové budou muset opravovat, ty vole. A potom si se nebezpečně vrátil na to, předpokladám. Tam jsem se ani nevracel, jako spíš vlítl. Nebezpečný přílet na trať? Pozor, Matěj, vracím se na trať. Potom jde moje obrube na zakrute. Jojo, dávám si bacha. Já tam brzdím, takže bacha na to. Ty vole, Matěj, děláš si prdel. Po mně prostě... Vidíš, kdyby si ho teraz nemal, tak si bol. Karla, ty vieš jazdiť po trati, alebo radšej mimo trať jazdiť? Ty vole, v tomhle závode jsem byl mimo trať poprvé. Matýsku, ty seš dneska slušná žumpa. No, po dnešku asi jo. Tak, toto je teďka na 5. místě. Karel. Tak pojď. Že si 15 minut se ho snažím predbehnout. A vždycky se mu to povede a pak to posere. 10. je boxe, jo. To je Marfo, toho neřeš. Já nebudu mít pole position. Tak na něj počkej. Můžu mu řel, vole. To jsou jenom dvě kola. Ale akorát musím někoho předjet, že by to byla jako kurina ostudal.
kdo je před Marfem. Ty vole, já dal Marfovi třetí kolo. Já teprve druhý. Já jsem ho ještě neviděl, už mám, už na něm mám 3,5 kolo, ty vole. Já ho vidím před sebou a začínám se bát. To je hrůza za to, co se tu děje s tím autem. No, no, nevím, či za autem. Nevím, či za autem. Takže vás tu mám asi jako pustit do prdele všetkých. Na Karla? Na Karla pouští jenom Karel. Jsi za mnou ty, Jimmy? Jistě. Půl, tak teraz pan Zverina urobil chybu, to se tak často asi nevidí. Tak víš co, já, že celou dobu za mnou jezdí jiný žlutý auto. Nebo spíš chvilkama. Tak jeď. Jo. Yeah. Trošku si Karla spamujeme, že to nevadí. Nevadí, já jsem rád, že to tam žije. Odvážil, kde je čtvrtý? Dušan. Večerka byl 58, už jenom 32. Nemohlo klapnout. On je to taky taková šupka. Řekl jsem si, že to zkusím bez hudby, že se třeba budu líp soustředit. No a to, víš to, jde to, jde to. Jde no. To, jde to. Hm? Jsi špatný, to určitě. Pani Hamilton mě počúvá. Alebo možno zkus počúvať to, čo počúva Rosberg. Možno dneska na štartě Hamilton počúva. Ty jsi Boys? No. Co? To fakt ne, hele. A myslíš, že poslouchá jenom netiky? Je to dobré, Karlo. Levá zadná ti vydrží ještě 50 půl. Ne. To je dobrý vědět. Dá se to tam přečíst, jo? Ufe, máme další plošku. Ale karbon v pohodě? Hele, šmarda. Máme karbonovou plošku. To jo. Čekal jsem, že budeš dál? Já jsem trošičku zabál. No mně se zdálo, že tam jedeš nějak jako, tak jak bys neměl. Já jsem volil alternativní stopu. Ty mi dneska vychází úplně všechno, ty vole. Jo. No podívej se, jak mu to pěkně vychází, na startu druhého závodu bude druhý. No, jasně, já budu mít krásný start. No a vedl se pan Marfa, takže nebudu. Konečně by budeme moct ukázat, jak se to dělá v první zatáčce. Ty vole, to bude řev na začátku druhého závodu. To je refordová, to budeme oba. No on bude řvat na tebe a ty na něj. Zkus říct, že to tak nebude. To já ještě nevím. Nepředbíhejme. Na Slovensku, že Tesla Model X. Ne? Tak to je. Budu se držet na vnějšku, jo? Kde je Miko? Urobil. No díky. Jo.
boha, to čo poslal mor za pesničku? Co poslal? Pouš, je to fajn. Je to fajn, je fajn. Ježiši Maria. Ty si tam dáváte ty vole pesničky na přání? Na Slovensku je žijen, to čo som... A počkej, jsou si nějaký taky tyto? Tvarovatý? Večerka ztratil 10 vteřin, no co pak? Kdyby mohl něco, já už mu jenom asi dvě kolava. Marfo, kam jsi zmizel? Otočilo má zas, prostě nic, jde mi zakrutat do práce. Čau! Tak čau, no. Na šestém místě býval Matěj, najednou je tam Denis. Však hovorím, že aj on má dneska. Oh, môj boh. Ja si dám dvoj krigu dozadu. Nápodobne. Ja s ním s trojkou. To ja mám dvoječku dávno. Hele, to je Matěj. Ofe, co s těma psíma hlavama tam? Bo to není Matěj? Som to ja. To by si musel čítat čet. Nestíhám. No. Není čas. Jaká? To jsi nemusel, já to tady rozhodím. Nepotřebujeme penalizaci, víš? Ty vole, poslední kolo, ještě tam jedno možná. Trošku jsem se bál, co si budem nalhávat? Trošku jsem se bál, já. Já jsem na večerku za 10 minut stále 42 vteřin. To je slušný. A furt je to málo. Jo, ještě to Myslím si, že pátý místo není špatný na to, jak jsem pomalej. Karle, můžu si požádat o fotku na přání? Fotku? No, na tiskovku. Tak jo. A radši mi to napiš. V hodinách s Jimmym. Mamo, pojď, jo. Za 10 minut se stál 56 vteřin, nebo kolik. Tak, ještě Matěj, 27. Já už jsem celý Jimmy. Škoda, no. Ale tři čtvrtě kola si stěhol, no. Ufe, máme bednu! To ty věř. Nevím, tak jak se to přihodilo. Musíme stihnout opravit auto. Dáme nový. My jsme připraveni na dva jezdce. Hele, však vlastně v pátek vyhrám asi 90 milionů, takže... Jo, no, málo jsem se odlapl a jim... Dobre, no. Rumo. Borb, já se před večerkou krásně přežral. Gratulujem, kolega. Děkuju, já taky gratuluju. Paráda tady to. Spído, nechápem tě. Jen sami čočkat, prosím. Co? To řekl dětskej, hej? Ale já mám jenom, jo. Teoreticky horší kolegu on? Teda myslím. Nevím, jaký má on kolegu. Já myslím ty teoretický sektory, víš, má 16,9 a já mám 17,7. Máš, já mám 17,8, to je mi úplně v píči. Počkej, to toliko dneska, stream? Ne, beru, stream. No.
Kam to valí, ty vole, tam to zadu, no tak spodobne, že čau. Tak čau, no. Nazdar. To je proste super pár. Ale zase jedinej ty s tím máš problém. To je zajímavý. Já si taky s tím, jo, se jí dívat. Já nevím prostě jak... Kurva, kde to je? Peťo, já si to pouštět nebudu. Na to zapomeň. Karlo, ty jsi se tak zapredal. Dáváš reklamy na Twitch. Co? Ty zapredal na špínu. Já? Ano. Reklamu na Monopoly si dám na Twitch. A tak... Monopoly jsou fajn hra. Kurva, tam je v těch malých boxech. Já myslím, že ve velkých by jich bylo stejně. Dívaj se ofe na stream? Na tvoj? No. Mám být doplný? Zkus to zapnout. Tak sekal strašně. Co ty děláš? To zkusím poladit. Mladý zlušíš internet. Edit grid 1, Martin Moravík. Tak. Edit grid 2. Antonín, mezera večerka. Na čem mají to internetu? Edit grid 3. Zdeněk Šmarda. Tak nakonec to na druhý místo nestačilo, no. Na co to nestačilo? Na druhý místo na roštu. Já jsem to předělal, ale to nevadí. Tak Jimmy má dobré starty, aspoň se to vyrovná. Neměl jsem, ale já jsem nakonec zjistil jak. No, já jsem si to... Já jsem si upravil trošičku nastavení vozu. Jíder to je. Snížil jsem trošku kvalitu, jak uvidíme. Ty. Nechám pustit na tvoje. Něco zpět. Máš zvuk zapnutý? Ano, já nepoznám tu pesničku. A to je nejlepší. Já si zandu pro nápoje. Karel Petrohradský. Máš tam jednu nebo dvě mezery teda? Jednu. Hurá. A už jsem mám fakt psal Petrohradský. Tak, kdo šel pryč? Matěj a Jimmy, tak jedem, ne? Tak jo. Za 100 sekund. Okej, vypněm Karlo stream. No teda, že se nestydíš. Už máš nápoj? Jo, mám. Kouzelný nápoj? Vypol jsem Karlo stream. Matěj už je tady? A ujíme. Není tady. To bude asi problém ISP, protože tady to tady asi u nás funguje trošičku hůře. To je ISP. Internet se k ISP, internet services provider, nebo se kvůli. A teď je Matěj tady? Matěj na tebe mrdá. A co teď? A teď? A teď? On někam odešel? Jo. Tak už jsem tu. No hurá, tak teda jedem. No, ještě abys nadával. Ok, Jimmy, jsem na tvém streame. Je to obrazy kvalitnější. Nemůže být pravda. A neseká? Uvidíme.
Já jsem si žil, ale kdo mi odtlačil auto prý zpět už skoro. To bude vyzerat skoro tak, že jsi si ho tlačil, to auto. Ne, on do mě něco uvál. A pozor, já mám 8 diváků prej. Má to úroveň. No. Já ty tak. Pasta seklo, já to jedem. Tady chybí pastor. Kdo je to a? Já pastor, se zase není. No, pastor to není, jo. Ty vole, ale ty lidi už jste mohli tak naučit. Myslím si, že napíše třeba? Těžko no, říct. Na něho, za ní počkáme. Tak jo. Tak to restartni. Je restartni, ale. Výborně. On nepsal nic, ne? Ale nepsal nic, ne? Ale jinak si vemte, jak by bylo bomba. Počkej, musím počkat, ještě 19 vteřin. Však Danko je přede mnou. Ofe, Ofe, nedělej tam reklamu na cizí stream. Ještě mi utečou lidi. Ale ru. Začím je, kámoš. Počkej, technicky já jsem Karlo Brad, jako to písal pár slov. A teďka, jak by bylo zajímavý tady to tretěť takhle? Je to ty. Neroštartuj to, Karlo, ještě ne, prosím tě, potřebujem si ji důležit. Ty vole, ale je to úplně jiná trať, to je mazec, vole. Dík, už to mám. Že mi seka to stalo. Asi nezvládáš svojich trech dílků. Tam bude něco blbě od to. Oper. Hele, já startuji jako sedmý, takže nevím, jak máte nastavené. Pastor má prosím, jako pastor mrdá moje auto. A je moje. Nebylo hezky. Ne. Já se ještě jednou zkusím ozvat, já stojím nějak špatně. Jo, ono je to celý nějaký rozházený. Tohle je no. No. Tak to máš. Ty vole. Já jsem jediný moc prvý. Tak dám zdar, borci. Ty vole, mě vrátila. Tak znova líp. Výborně. Zajezdili jsme si. Kdo vodem jde teď? To je možný z každej. Já si myslím, že nejlepší na tohle je fakt vytvořit si ten batch. Ať ty seš batch. No se to nezdá, on to fakt rychlejší. Celý batch. Karlo, ty jsi kde nazběral 3300 pozretí? Netuším. Já to pravděl, já pozerám. Tak víš co, streamuju rok a půl? No, ale je to, je to slušné. No. Asi jednou nebo dvakrát jsem tam měl i ten, ETS-ko, dvakrát nebo třikrát Minecraft. Vlastně teoreticky to musí být internetem, ne? Víš, co ten s tím stekal? Kdyby to bylo hardwarem, tak se mě seká hra. Musí to být tak. Tak v podstatě musí, protože streamuje ti to stejně CPUčko. A R-Factor je grafiku v podstatě vůbec nevyužívá, takže... Tak ale... Pracovat ti to video CPU, ne? No ano. No a R-Factor v podstatě je softwarový program. Který mu v podstatě o grafiku vůbec nemde. R-Factor vytěžuje hlavně CPUčko. Je tak... Koliko máš FPS nastavených? 30? To? Ne, ale na streame. Ještě je 130, no? Mhm. Beri, ty máš takrát pastora. To si píš, ty vole. Jimmy, mám ti zkázat od Morba, že se nesekáš. Že se sekáš jenom Mofemu. Takže počkej, ještě než se to odstartuje, dávám nastavení a vracím zpátky
Počkej, já, sekundy. Já mám průjezd pitem. Za co? My ti to uděláme. No. Protože mě... Pastor vymrděl. Pastor ho vytlačil. Nám se jakože mrdají auta do sebe. Vy máte nějaké magnety tam, je? Píšeš to nebo ne? Ale on dostal 3 penalty a já jsem dostal předtím 3 penalty. Fuck. Tak musíš aj tomu. Děkuju. Tam. Yeah. Aha. Ale spěchám, takhle to vypadá. Ale vytížení CPU, tady mi ukazuje R-faktor zhruba na 5 až... To by nevyšlo. 30%. Tak a už jedu za váma. A to ještě na to, že jsme v moderním systému, tak jenom to první jádro, ostatní jádra v podstatě spíš. Prej je údajně na RF2 zbytečný dávat ten full pros. Když se tak na ten graf dívám, tak ho schválně v příště zkusím zapnout. Budu mít asi trošku líp ohřátý auto jak vy. To asi jo. A Z8 stupňů je taky hezký. Kolik? 27 teď. Teď je dobré, nějak 30. Jsiš na tom líp, tak. Ty máš ty rok diváků, kolik mi dáš euro, když ti dotáhnem dalšího? Ofe, nepřitahuj mi diváky. Máš mi kolik pomůžeš? Ještě jsem jezdo? Když přijdeš v 13.30 na, na draží, uh-huh. Tak se nestratíš. Tak budeš nepíšnou se asi nestratil, on taky byl. No. Můžeme to zkusit. No tak asi se nestratil Bratislavě. Tak v Darborci, no. Tak, bylo. Že já, chyba na money. Bylo ho to, ale že bych jel na Karla už. Tak, můžem. Tak už, tak už. Tak. Jsem na pole position. Tak hodně štěstí. Neštěstí. Proč stojíte na tom startu? Mně vidím světla. Lebo jsem si požičal spojku od Mercedesu. Večerka se točí. Pěkně, ale to jsem viděl ve speciáci. No. Zase reklama, teda to znáči. Takhle pěkně. Já za to nemůžu, já se taky musím nějak živit. Tak víš co, on už Twitch vyvole, že má ty diváky, tak mi to dám pere. No teraz má 8 diváků, pozor. Ty pozor na moje auto. Se spadlo se stalo. To rozmrdám ho. Spadlo se stalo prostě komerční celebritou. Komerční rafe, akorý. Komerční sračka? Komerční hovno. No, tak. Mezi hovnem a sračkou už není moc velký rozdíl. Mati, za chvíli budeš ve 130R, tak bacha, jo? Mám už dvojku kridu, až jsem tady zdvihnul pro jistotu. Marfo? To počkej, to ne. Co? Ano. To je to on. Nevyšlo to, ano, přesně. Co jsi čekal? No, že Karlo streamy se jako tak nežiduje internet. No, tak já zraky, to tady mám hlavu, to čekal, co myslel, že to... On je to open. To pustíš, ale počo, nevím, tak bych to pouštěl, vole, jsem byl vedle tebe. Já musím být test. A mám 20 mega download, ping 2.
Daruj mu to zadarmo, já jsem mu to nedaroval, ty je zadarmo. Na co se budu zbytečně bránit a zdržovat se? Braňte se. Jemu nemá cenu se bránit, stejně se neubráním. Já to taky dělám. Jimmy, to uděláš mě tak jako ty tři včera střetl Nissan na trati. Ne, takhle to úplně nebude, tady to spíš bude do dotáček, ale... Myslím si, že byste se měli bránit. Ale k čemu mi to bude, když tím akorát ztratím? Budeš mi dobré pocit a já tě pochválím. Za 6 dní. Já nepotřebuju tvoji pochvalu. Já se obejdu i bez ní. To je špatný přístup, Karle. Mně se líbí. Negativní. Já budu mít dobrý pocit z toho, že jsem udělal to, co je pro mě výhodný. Ještě to, že za mnou? Jestli bys to měl teda, ale tím pánem Karle začít říkat prostě nikomu jinému. Ofe teda. Co? Jestli bys to měl Ofe říkat prostě nikomu jinému. Karle mi zapredá, to není prostě. Ty já jsem prost a Karol je komerční člověk. Zapredaný. Zapredaný Renault. Tohle znělo jako Marfo. Tohle vypadá jako Marfo. Marfo zakřičel a nenazir na postavku. Jaký prohlížeč. Ne. Takhle se to má dělat. Petrovský zakvičel, ale zvěřina stojí. Bývávalo. Matěj nekřičel a zvěřina jede. Matěj nekřičel a Matěj tady stojí. Kur do psího hovna. Ježiši Krista, ale to byla mrdá. Co bude dělat kur ve psím hovně? Mám vás kluci rád. Všechny. Ofe? Beri asi ťuknul auto, nebo nevím. Ne, ale jenom lehce. Nebo se tu dělal plošku? Začal mám pocit, že tam budu aspoň dvě ploš. Moc ploště předek hlavně. On z BMW je... Uber do Hammer. Kolik to je? R90, ne? To je... Je to 90, ne? BMW E90 udělal BMW E36. Udělal s tou E36, víš, on má takový ty hranatější ten předek. Tím z toho není i3, tak je to fajn. Matěj, tohle nedopadne dobře. Teraz mám zas problémy tu na. Nevejdeš se? A nemůžu předat celou rychlost kvalifikace do závodu. Ale je to dobrý, všechno je tak, jak má být. Žumpím míň jak Marfo. Marfo má kolotočáre, no. Ne. Další plošky? Hele, nějaký trojbarevný auto tady. Hej. Auto se skutkou vlajkou. Teda. A ti dám takový spoj. Tak už máme i plošky na gumách, opa. Na všechny. To je pravděpodobný.
A v pohodě, Matěj, já si počkám. Já tě rád počkám tady, nebudem svíňa. Viděl jsem nějaký kouř za sebou, Kata, co o tom víš? To nic. A ta trakce kontroluje, mi není fungovat, nebo to je tak na parádu. Máš zapnutou kontrolu trakce. A ještě se točíš? Však Čau, Barry. Čau, Barry. Už si jde pro mě. Druhej, já vymrdej ho, já musím mít zase zpátky u sebe. A on má rádi, že brání. Tam taky jde, my jsme jim odchytu zase, já jsem pracovný kontrakt. Tak já tam změním na to autě jednu barvu a udělám se z něj irskou vlajku, no. No, stačí víc to ze světla, že bude potešet, vole, ne? Ty toast, vole, bys na vrch. Píčo, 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 ne. Barry prej taky žumpí. Ale u Barryho je to normální. Ale nějak hodně žumpíš. Cože by řekl Moldy? Že jdeš na Marfovom srdě. Teoreticky jo. Tak to by se jel dneska na tom nejlepším setěnce na okruhu. No právě. To snad není možný. Ale já jsem si ho trošku upravil pohledu svému. Čo, někdo se kdybych aspoň nezapomněl na to, že ho nemám svůj půl. A nezdechl mi motor. Kdyby. Nic, už jedu. To se 130 R mi není dneska se zemlou. Jsem na obrubní zase, jo? Jo, zase, no. Zase jsem pošel plyn tentokrát, že to vydržím, ale prostě, vole, zase mi tam chytlo auto, vole, a šlo to. Ale udělal jsem krásně 2 hodiny, ne? To 720 krásno. Gumy v piči, ale diváci nadšený. Jo, jasný. Pastora jsem dal hnedka. Teď půjdu zás, vole, protože samozřejmě exotický hajzl, tak to... Warning to track. Marci, a ne, jak bránit 2 lidi, vole, a nemůžete pustit. Kurva, Denis se mi líbí. Oh. Myslím, že mám teďka z vás nejlepší stream, vole. Kurva, ale Denis, do prdele, jsem vedle tebe, pičo. Ty se mi nelíbíš. Čo, to je druhý stan, vole, já jsem vedle něj a on mě zavírá a pak se diví, že jsem ho vymrdal. Matěj, už čekáš? Ty vole, Barry, nestraš. Neboj, on počká. Snažím se doběhnout těch predo mnou, víš jako. Zase mi to hrklo, že? Vidím, takže vyzerá, že pojďme 30 měr vedle seba.
ty vole, mě to prostě nedrží najednou. A on letí. Já spojluji. Píšem Jarově, aby to písal stále spoiler. Já jsem si myslel, že víš, že teď hrobně. Já jsem taky to tak jako o tebe viděl, ale já jsem doufal, že ne. Ty vole, ale divěc mi to auto dělá, vole. Já zabrzdím a mě to kopne, vole, do strany. Tady si do predu věc budu být. Ne, to už je poškoma, vole. Ale poškoma. Tak si zajít pro nový gumy, to je jednoduchý. Ty vole, já jsem byl první, vole. To se ti určitě vyplatí. Proč to máš prdu ten pomer? Teď jsem dal 60,5. To se musí to otočit. Bože. Zas ten Marfo. Ty tomu určitě nechápeš, co? Kdyby se ale otočil iba trochu a potom zastaví v pohodě, ale já jsem musel otočit komplet dokola. Já jsem prostě zabrdil a toho se splaší. Takže to je nějaká stěna. Ne, protože já jedu takovou určitou strategii s tím autem, kdy ono je rychlejší, ale musíš při... Ty jsi mal 58 v té jízdy přemýšlet. Nech přemýšlet. No, já ti to pak řeknu. No. CZ. On to volal. Barry už čekám. Ty jsi hodnej. A už jde, mě boj. Neboj, on ještě někde počká. Hele, šmarda! Taky žumpí. To ví, když se daří, tak se daří. Denis, jeď, už mě docela sereš. Ty vole, Matěj, já bych řekl nic proti, ale ty ten Jimmy, který mi to neslíbil, na mě čeká víc. Kurva, já se ti směju a otočím to. Ty vole, pěkně tam stojí dva vedle sebe. Já už nespojluju radši, jsem to už vypo. To by vole. To vypo, můžeš. Ují rád, vole. Potom na Facebook do skupiny vám posílám mail, obrázek, tak si potom pozrite. O nic, on určitě ještě někdo počká. Já se taky myslím. Jo, ježišmarja, ty zrovna čekám já. Hele, šmarda v pitu. Co fakt? Já jsem říkal, že někdo počká. Ale řekněme, že prostě tak guma prostě tu zeď nevydržel. Takže máš menší plošku. Jo, Steam Achievement. Nebudu mít dělat. Aha. A dokedy, Marko? To je jedno, Achievement je. Já budu muset takový přiznat, že dneska mě Marfo pokum do toho. Příští kolo uvidíš, že ano, že je to celku jistý. Nedá ti Marfo kolo, že ano? Možná jo. Ty Jimmy, co robíš? To jedu. Takže si Jimmy dá nějakou penalty a je to. Ten. Co se já čukám tady něco, vole. Tady jsem dávno ještě byl. Matěj, ty jsi už dlouho nečekal. Ty vole, teda jsem mal takovou chvilku, že jsem skoro čekal.
Ježíš Maria. Nežumpy, nežumpy. Žumpa. Jimmy, zkušáš další undercut? Ne, ještě ten stopping go se odbiju. Tak rychle napřed. No tak na schvál, ne, jak jenom prostě spichám, no. Ach jo, no. Hej, čau Jimmy. No zdar. Je to dobrý, Marfu mi nedá kule. To je škoda. Bych ho zinstaloval a odhlásil se. To si mám urobit už v prvom sektore. Marfu je ticho, soustředí se, aby mohl potom všetkým hovorit, že pojazdil Jimmyho. tomu ver, že já se soustředím, aby jsme se toho netočil, lebo už fakt je to trapné. No to je trapný. Takže asi trikrát jsem se otočil v té prvé zákrute tam, že v druhé ti pokazuje. Nechápem. Na jedničke sa otočím, že uha. Uha. Žlutá. Uha, vieš ako tie dvoje chlapci na futbalu. Šmarda. A zase, no zase to tam proste. A čo si trafím nejakú stenu? Ja nechápem, čo ma tam tak točí. To mi chápem, že ty nechápeš. To my už dávno víme, že ty nechápeš. Ty píčo, to je rychlý. Šmarda v pitu! Jimmy. Dáme nám to kolo, pojď. Tak řekněme, že jsem si to trošku zkrátil opět. To je práška. Hádžeme ti bok chlapsky pod nohy. Za chvíli mu naložíme cihly do kufru. Kámo, kurva, když jsem vedle tebe, tak mi tam to místo ne... Osme je v boxe, večerka, pojď. Výborně. Ale furt to kolo nemám, jako jo? Pozor, asi si kejchnu. Dal jsem si dva tresty. Prostě jde před toho zákrutou. A Marfo by furt nedal kolo. Ani večer. Ne, do psího hovna. Čekáš? Ty vole, Marfo. Čak tam stojím, puštám na abych se stojíš. Já jsem stál ještě před tím Apexem. Žlutá vlajka! Horší jak kor. Ježeš, ještě dostanem hit, to si robíš kozy, za čo? Za zkrátenie, že pušám ľudí? Nik hra. Ty vladil se závod neskončil, ani 9 dní před koncem. To si robí kozy tá hra. Já se ohýbám Matejovi mimo trať a ono mi dá, že je kat. Ty už ohýbáš priestor? Ne, beri pilu, ty žumbo, beri! Prečo mám dve penalty, ale za to? Beri... To už dve Marfo, ty seš trapnej. Že bych dneska byl celkem klidnej. Ne, ale fakt mi to dalo dve penalty. To čo má za smysl? To tady nemůžeme stát rovno 20 sekund? Karma, no. Ach jo, no čo už, no. Nevadí, stává se. Treba 4 penalty. Jestli chceš, tak tě je můžem zařídit. Určitě na to příkaz je. A 250 kilo. Lebo jedenkrát není dost. Ale však to je blbost, ne? Protože to se mi zajímno ve své penalti. Neee! Jo. To nedobrzdím! Denis, si mama mia!
vyhráš mě ze série. Já to zase vole udělal do nás. Já jenom látím bokama a všetkem do zdí. Jako další hodinky? To nebyly hodinky. Ale věř čo bylo dobře, že mě... K něčemu se blížím. K něčíš konzistenciu. Ano. Já si skuru statistiky top 5 a top 10. Top 10 dneska nie je to tak. No právě. Jimmy, na top 10 ti věřím. Ale jenom to top 10, víš? Předtím jsem tam měl jako celkem podobný čísla jako top 3 a top 5. A to se dneska změní. To není, no starý ještě. Dieťa príde, to bude ďalšia sekunda. Večerka v boxe, Večerka Moravík! Stredávka v DP, všetko pome. Ivo, máme. Tak Marfo, ty tam ideš ešte raz, nejak to nebude. A ja to mám kolo neho prepať teraz do piče. Kokos. Čo ťa zablokoval? Skoro. Ledva som prešiel, som išiel tam po múre. Dobré, taková múra, to je hodne zákeřná vec. Večerku mám. 9, tak ešte Marfa. Koľko nám ztratáš? Na mňa 5 a pôl minút. 5 a pôl minút? Tak on je. Po fastballu jsem špatné nastavení, vole. No hlavně vymeníme jazdce a potom se budeme bohat do setě. No tak si pojď jezdit, vole! Já jsem ti nabízil zbytky Berryho GTčka. Akorát to musím poskládat. Ty píčo, to nedopadne dobře. No, nevymrdám, škoda. Ty vole, ale on ho vymrdá a já vymrdám jeho. Kámo, na tohle nečekám, sorry. Pohoda. Počkej, to jsem neříkal tobě. Co tam děláte s mým kolegou? To mi kolo dal duša na dole. Hej. Ty vole, není ty vole, zelené. Dělal však díry? No ale... Jo, však díry, ty nemáš ho moc nestracaš. Ne, jdi tě před tebou. Teď ho předjedu, on tě bude muset pustit. Dál se jde zrazu nějako jinak, nevedí. To jsem se dal vidět tvoje statistiku do dnešní závod. Ofe, jsme čtvrtí! Ty vole, tak je to dávno prostě, to neba. Oni pastor, ty debil. Bože, ale zpomalený. Dobrý, on je zpomalený. Dobrý, tak všechno tu lapáli, co před Marfem, je to dobré. Marfo na něj ztrácí nějaký možná dvě kola, ale pastor je zpomalený. Až se to tam prehnal kolo mě. Wow, to zase jde nějak divně. Aj. Ty tomu určitě nechápeš, že jo? Nechápem, no. Ty vole, tréninky se mi to tak netrhalo, jak dneska, vole. V poslednej době je to čo závod, tak to Demolition Derby. Ale tady jsem jakoby očekával, že jakoby mám šanci. Máš to bylo aj minule, ne? To zde nám nějak pod... No to jo, ale teďka to bylo být aj jakoby na začátku závodu. No, ale... No a pak si řekl, že vole, ho dojíždíme a on ti odjel. Ano. Pak ti to povodjelo. Ano, a pak už to bylo tak. Tak bacha, že mi asi pribrzdujem, hej? Tak dostaneš tečku, no. Já jsem spokojený, já jsem tady očekával další dvě poslední místa. A budu předjet těm maníků, ne? Ne, to ne. Nestraš. Matěj mě vždycky na rovince předjede a já ho prvně se chtěl předjet zpět, jo. Mi fakt jede manikur? Jo. Ty vole. Jo. Ty vole. Tak to natrénuje. Tak tam budu slušně žumpit. Jo, já tu tréně nepoznám ani nevím, jak vyzerá. Já ji znám a vůbec ji nemám rád. Já doufám, že si ji trochu pamatuju. Já jsem ji naposledy před třema letama, protože to bylo před třema letama poprvé. Já si,
Já si ji pamatuju, ale nikdy jsem se jí nenaučil jezdit. Ale když jsme jeli jednou tady. A jo, na RGPL, na Touring Series. Ty si kamošu, ty si na tej manikury šel premiový Petek z G27. Jo, počkej, ale loni vy jste jeli manikur v tom, s těma Meganama. No, dokonce. No, já jsem byl prý, že jsem byl nulen. Tak jsi strašnej srok. A nebo ne? Já nevím, já myslím, že tam někdo prudil, ale možná to nebyl ty. Já mám teďka pocit, že jsem tam náhodou jel. Já si pamatuju jenom, že jsem strašně nadával na ten mod. Jo, ten byl hrozný. Matěj, ale ty moc nečekáš jako. Teď si to otočíme, Matěj, jo? Mhm. Teď tě pustíme. Aaaa! To jako Barry mám za sebou 2 sekundy pastora. No tak ať taky počká. Matěj, a na mě počkáš? Co jsem já, aby jsem na každého čekal. No Matěj. Minule ti to tak pěkně šlo. To bude těsný finish, vole, já s 6 vteřin za mnou Marfo a za ním za 6 vteřin večerka. Uvidíme, kdo urobí lepšího prediváka, že? Kdo se lepší potočí. Já mám pastora 2/10 za sebou, mě hovoří. Aha, už tam je skoro. Je za mé gumy jsou úplně v prdeli už. Když okay, už nic za svojím nejpočasí, ale dostanu. Kdo se odhlasil? Čobolík. On ti řekne ahoj, ty vole, ty na něj úplně mrdá. Pozor, tiše, morb. Pánové, celkem mě serete, ale chápu dobře, že RF2 je plus minus 300 na rok. To je vůl, vole, chci si kopit za 2 litry, vole, licenci na vždy. To nedá. A já bych to taky nedával. Na, já, proč ne? Nevím, jako, tak radši dám na ten rok. Tak si počkej, vole, na tak akci. Tak si píča, pasto. RF3 nebude. Už to bylo oznámeno, RF3 nebude, to. Nebo v nejbližší době nebude RF3, takže v podstatě RF2 ještě má tak před sebou tý čtyřletou budoucnost. A skrz to, že ho budou dávat na DX11, 10, tak... 10? 11. 11, ne? 11, tam 10, já tak nevím. Který čaká, a i pastor čaká, a myslím si, že nečeká dobrovolně. Ty zosrazil? Tak on najskôr má zatvory, tak som urobil to, čo Francúz mne, na konci 6 hodinovky Suzuki. No Peťo, ale 300 na rok bys mohl dát, ne? To by mohl. Hele, každopádně, když, musí bude akce, když bude akce, tak se žene i za polovic, takže no. To bude litr. Za 50 deček zaženeš kdy akce. Jako myslím si, že... Ne Peťo, jede to na devítkách. Na akci bych to dal, teď to jede na devítkách a pojede to na 11. Nebo na 10, nevím, myslím si, že na 10. Matěj? Nechcem ty satvačovku. Když chce mať nejakú vody. Prej, máme ešte chvíľku rejt, tak jdem, rejem. No, no Peťo, takže... 300 nejsou za stolik. No, ale ve finále ne, spočítej si to, že jezdíme 50 závodů za rok. To máš zhruba kolik, dobre to bolo, 20 korun no, za závod. To toho víc vykoří za jeden. No, on určite. On i za týden. No to určitě, když za týden vlastně. Nechte mě bejt, já jsem dneska vstával před druhou. Jo? Kvůli tomu barustu? Jo. Měl budík dneska na 5.55. No, 1.50. A zítra stávám, vole, o půl hodiny později, jo. Do práce stávám později, jak do půl. Pak jsem u toho ještě dvakrát usnul. No já mám naštěstí tenhle týden noční. Já bohužel mám jako každý týden stejnou směnu. No. Jimmy, jedem do dální mokru. Tak jo. Tak jeď rovně ještě. A jo, počkej, musíš nějaký balíky. Nevadí, to trefíš. Aha.
Tady je asi zeď. Já pokompetoval šmardu. Dvakrát. Jako jo, jinak já palivu mám. Já jenom spojčuji. Kam to pachčí to fáro prostě to vole. Ale jo, oni to už vypli. Hele, já jsem dojel závod a mě zmizel gate. Jo, aha. Chápu. Chápu, držím hubu, nic jsem neřekl. Jak říkám, stával jsem před druhou. Mně se hlavně líbí, vole, jak ten výrobce, vole, udělal ten... tu infografiku, vole, té trati. Jo, to je pěkná. To se strašně líbí, jo. A ono, když to potom se na to poříděláš pořádně, tak ono to vlastně fakt jako sedí. Kulička malinká, šikanka. No jo. Kuličky je velká šikanka. To jo. Levá je west, pravá je east, když jsou obě dvě, tak je to celý okruh. Tak se mějte. Taky utíkám. No, tak čau, no. No tak čau. Jinak se příští týden se nějak musíme teda domluvit, co budeme v tom pátek dělat, ale hádám, že budeme chlastat na hotelu v Zandensi maximálně na večeru. A ještě jediný, co je, že jsme se domluvali, to ještě domluvili. Pozaj, je ještě volné město na hotelu. Je, ty to, to máš? Aha, tak to není. Jsi zaregistrovaný, ty vole, když nakonec napsal, že pojedeš. Aha, oba, já jsem mluvil v tom, že jsem písal, že nepojedem. No a pak, pak napsal, že pojedeš. Ano, na oba dva dny. No. Já se teda tam vidět, no. Matěj, ty jsi hrozný Matěj. Přinejš, že pojedeš v sobotu večer do. No asi tak, no. Jo? Každopádně pak jediný, co ještě řešíme, že v pátek bychom valili teda na motokáry. Ale na venku. Jako pretro pro mě? Na jiný, na venkovní, ty jsou daleko lepší. To je krásná trať, dá se přijít. To by mi aj král tam mohl donést podpis kartu, čo mi mají poslat a ještě mě poslali za měsíc za pohled. Hele, je to tady napsaný Matěj Šurhaňák dvě noci, pátek, sobota, neděle. Ah, dobré, no. Ah. A koukej to přijdeš po toho Feho? Nějak 13.30 zhruba. Plus minus. Tak já zajtra dám vědět, no. Tak čau tě. Čau. Tak je, nepojede. Ne.